Strana 34, cvičení 3, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou příklady vypočítány správně. Správně vypočítané příklady označte křížkem. No, tak kontrolovat po sobě, jestli jsem to vypočítal dobře, tak to, to, je, to je důležitá dovednost. Tak jdeme na to. 9 x 3 rovná se 27. Sedmičku napíšeme, dvojku připočteme. Tak tady je to dobrý. 9 x 1 rovná se 9 plus ty 2 rovná se 11. Jedničku napíšeme, jedničku přičteme. 9 x 5 rovná se 45 a ta jednička 46, takže tady je chyba. Tady má být šestka. Protože tady někdo nepřipočetl. Tak tady nebudu dělat žádný křížek. Takže tohle to bylo špatně a tady jsme to už opravili. Tak další příklad. 9 x 7 rovná se 63. Trojku napíšeme, šestku připočteme. Já si tady maličkou napíšu. 9 x 5 rovná se 45 plus těch 6, to je 51. Jedničku napíšeme, 51 pětku připočteme. Tak tady je to taky dobře ještě. 9 x 3 rovná se 27 plus 5 rovná se 32. Tak to vypadá, že je tohle to dobře. Tenhle příklad je dobře. Tak víte co? Hledejte. Hledejte v těch dalších příkladech, kde jsou chyby a které příklady jsou správně. Takže si chvíli vypněte video a můžete počítat. Tak a jestli jste poctivě počítali, tak jste ještě našli, kolik správných příkladů. No, já vám to nebudu říkat, jenom se ještě podíváme společně třeba na B. 8 6 rovná se 48, osmičku napíšeme, čtyřku připočteme, takže tohle je dobře. 8x2 rovná se 16 plus 4 rovná se 20. 0 napíšeme, dvojku připočteme, 8 x 6 rovná se 48 a ty 2 rovná se 50, že zase, tady je zase chyba. Tady má být 50, čili 5008, takže žádný křížek. Tady máte to, že to je dobře nebo ne? Tak to zkusíme ještě. 7 x 9 63, 3 trojku napíšeme, pardon, 6 připočteme, 7 x 2, 14 plus 6, 20. nulo napíšeme, dvojku připočteme. 7 x 3, 21, a pozor, tady 23. Tady 23. Zase není dobře. Tak, a teďka už vás nebudu, nebudu napínat. Tenhle ten příklad je dobře. A ještě, no, až ten poslední. Dal jsem řešení a mám to. Všude tady byly nějaké chyby podobné, jako jsou tady, buď tam někdo připočítal špatně, nebo to. Takže našli jste je, takže jestli jste opravdu našli ty chyby a našli jste pouze ty tři správně vypočítané příklady, tak teď už o sobě můžete říct, že umíte pamě... písemné násobení jednociferným činitelem.